Takže moje zkušenost s realitní kanceláří Remax je určitě fajn díky tomu, že během týdne mi sehnali vlastně bydlení v Brně, kam jsem se přestěhovala za prací. Vyzdvihla bych určitě práci paní realitní makléřky Mišíkové, která mi obratem odpověděla a za několik dní jsem se mohla přijet podívat na byt a skoro za týden hned bydlet. Takže za mě určitě super.